Tak, dobrý den, ahoj. Já když jsem si připravil na tuhletu přednášku, tak jak jsem zjistil, že teda tady přednáším letos už po šestý v řadě. A tak jsem si prošel tak nějak přes ty předchozí a říkal jsem si, no tak o čem teda budu mluvit dneska. A vybral jsem takový provokativní název, jestli jsou technologie přeregulované nebo podregulované. A já si myslím, že to je něco, jako čím jsme vlastně mohli začít. Jo. Takovým mírným jako zjištěním teda názoru publika. Kdo si myslí, že dneska jsou budeme se bavit o digitálních technologiích specificky. Digitální technologie v Evropské unii, kdo si myslí, že jsou přeregulovány? A kdo si myslí, že jsou podregulovány? Tak myslím, že to je tak 2/3 ku 1/3. Většina lidí si myslí, že jsou přeregulovány. Tak si pojďme o tom něco říct. Na začátek se trochu představím. Já jsem v roce 98 tak nějak jako zjistil, že existuje něco jako svobodný software a o 5 let později jsem se teda zapojil do boje proti softwarovým patentům v Evropské unii, že Evropská komise navrhla teda, že by tahle věc jako měla být zavedena právě jako fanoušek svobodného software. A ten boj byl teda jako úspěšný, pak jsem po dalších 5 let později vstoupil do Pirátské strany, kde teda začala tak nějak postupně moje kariéra spíš jako politika než aktivisty. Nicméně jako ten aktivismus mu asi jako neuživí, že jo? Že jezdíte za svoje peníze do Bruselu jako demonstrovat, tak je jako pěkná zábava, ale možná jako máte pocit teda z toho, že děláte něco dobrý pro lidstvo, ale nějak se tím neuživíte. Takže mezi tím jsem tak nějak normálně jako pracoval v IT na různých pozicích od systémového administrátora až po technického produktového manažera, takže to je vlastně jako moje odborné pozadí. No a v roce 2019 jsem byl zvolený europoslancem, takže 5 let jsem byl poslancem Evropského parlamentu, byl jsem místopředsedou Evropského parlamentu, kvestorem Evropského parlamentu, to není tak důležitý. Důležitý je, co jsem tam dělal. Práce v Evropském parlamentu se vykonává zejména ve výborech. To hlasování na plénu, kdy už jenom v úvozovkách zvednete ruku, nebo teda ne v úvozovkách, ale zcela prakticky prostě zvednete ruku, pokud to není hlasování, které je na hlasovacím zařízení, protože se zaznamenává, kdo hlasoval jak, tak se prostě normálně jako zvedají ruce. S těma 2/3 versus 1/3 jsem si celkem jistý, protože já jsem předsedal plénu, takže jsem musel mít ve voku, jako kde je ta většina. Jo. Protože prostě to hlasování se v Evropském parlamentu skutečně rozhoduje, takže prostě se předseda takhle podívá a řekne, tak většina byla pro a jako je to odsouhlasený. V těch výborech, kde se skutečně jako pracuje na ty legislativě předtím, než teda jde na to schvalování na plénu, tak se vždycky na tu legislativu ty členové toho výboru dívají z nějaký konkrétní perspektivy. A to je právě důležité si vybrat ty správný výbory. Tak já jsem byl ve výboru pro vnitřní trh a ochranu spotřebitelů, kulturu a vzdělávání a potom v dočasných výborech pro umělou inteligenci a pro vyšetření zneužívání spyware, jako je Pegasus a Predator. Zná někdo tuhletu kauzu zneužívání spyware Pegasus? Přihlaste se. Jo, super, docela dost lidí. Je to docela velká kauza, která jako běžné veřejnosti není jako úplně známá, ale vlastně celkem důležitá v dnešní digitální době. No, nicméně, co jsem v těch výborech dělal, že jo? To je to důležité, protože jako v takovém výboru pro vnitřní trh a ochranu spotřebitelů se prostě to se můžete zabývat spoustou věcí, to spektrum tam je strašně široký, od cirkulární ekonomiky přes nějaký jako customs až po právě digitální agendu. Takže já, jak už jsem si na začátku představil jako aktivista, tak lidská práva v digitální době, čemuž teda se obecně říká digitální práva, tak je to, čím jsem se zabýval nejvíc. Vlastně pracoval jsem na spoustě legislativy, která se týká nějak digitálních platform, jako jsou sociální sítě, vyhledávače, online tržiště a tak dále, to uvidíme potom dál. Umělá inteligence, právě používání nebo zneužívání spyware. No a plus potom svoboda médií, otevřenost, transparentnost, což už s tou naší přednáškou dneska úplně nesouvisí. Tak, co to znamená jako v termínech legislativy, což jsou ty strašně jako nudné názvy, jako nařízení proti teroristickému obsahu online
akt o digitálních trzích, digitálních službách, to jste asi slyšeli zrovna tyhle ty názvy. Hodně se diskutuje akt o umělé inteligenci a pak jsou další legislativy, které nejsou tak nějak jako úplně známý, ale vlastně celkem byly důležitý. Mluvil jsem o tom v nějakých předchozích přednášek v posledních ročnících, o tom, jak vlastně nejenom akt o umělé inteligenci, ale třeba i akt o kybernetické odolnosti nebo směrnice odpovědnosti za vadné výrobky, což vypadá vlastně jako docela nevinný název, tak mohlo mít velmi zásadní dopad, negativní dopad na svobodný software, čemuž se naštěstí podařilo zabránit. No a pak taková perlička, to je nařízení proti sexuálnímu zneužívání dětí, kterýmu můj kolega Patrick Breyer z německé pirátské strany začal říkat chat control, protože o co tam víceméně šlo, tak bylo kontrola soukromých konverzací. Je tohleto takový jako krátký výpis, ty legislativy je teda víc, na který jsem pracoval, když se mě tamhle před přednáškou ptal můj dnes ještě kolega, tak na NIS 2, tak jsem si uvědomil, že no, na NIS 2 jsem vlastně taky pracoval. Ale pojďme k těm, chci probrat některou tu legislativu víc do detailu. Nebudu mluvit o všech, protože to bylo spíš tak na celodenní seminář, ale pojďme to vzít z těch zajímavějších kousků. Tak, Terrorist Content Online Regulation. Nařízení, který za mě jako hodně symbolizuje tady tenhle ten obrázek, možná poznáváte z filmu Diktátor. A to proto, že se hodně diskutovaly takzvané upload filtry, které byly opět na scéně po e-commerce directive, teda pardon, po copyright directive. A to z toho důvodu, že byl velký tlak na to, aby se zaváděly jako povinně upload filtry, že prostě pokud někdo natáčí nějaký teroristický akt a streamuje to live, což dneska není vlastně technicky vůbec žádný problém, tak, že prostě jako každá sekunda takového vysílání je strašně jako nebezpečná a problematická společensky, takže by prostě ty platformy měly jako automaticky to detekovat a vlastně jako zaříznout bez jakéhokoliv nějakého jiného zásahu. A tenhle obrázek, proč to podle mě symbolizuje, je proto, že bych chtěl vidět jako tu umělou inteligenci, která bezchybně vždycky jako detekuje to, že skutečně se jedná o nějaký jako teroristický akt a není to prostě nějaká, já nevím, satira nebo prostě cokoliv jiného. Tady ta scéna, jestli jste ten film viděli, tak je prostě o tom, jak tam ten diktátor jako běží, teda ten závod na 100 metrů a po cestě pistolí střílí ty ostatní účastníky, aby vyhrál. Což jako bylo ve skutečnosti, tak je asi jako docela problematický, ale byl to film. Tak, tahle ta legislativa se vztahuje na všechny provozovatele hostingových služeb, jako jsou sociální sítě, jako jsou platformy pro sdílení audia, videa, obrázků, takže jako velmi široký zásah nebo záběr té legislativy. Obsahuje vlastně definici teroristického obsahu, což je něco, co podněcuje ke spáchání nějakého trestného činu teroristického, nebo získává osobu k tomu, aby to spáchala, nebo poskytuje návod, jak to udělat, anebo vyhrožuje spácháním takového teroristického činu. Co na té legislativě považuji za problematický, je, že zavádí celoevropský příkazy k odstranění teroristického obsahu. O tom budu mluvit později. To odstranění musí být provedeno do 1 hodiny od nahlášení a ty příkazy k tomu odstranění vydávají kompetentní autority. Tak, poskytovatelé mají povinnost zavádět specifická opatření, pokud jsou vystaveny teroristickému obsahu, který musí být teda aplikovaný s efektivními pojistkami na ochranu lidských práv, zejména svobody projevu. Což jako zase, když jsem četl, tak jsem si říkal, no to je pěkný. Dokonce jsem jako velmi tlačil na to, aby tam ty pojistky byly. Na druhou stranu, a je to i důvod, proč já jsem tuto legislativu nepodpořil, na druhou stranu, jako, když si to přečtete jako provozovatel nějaký platformy, co to pro boha pro vás znamená, jak tohle to prostě implementujete, upřímně to moc jako nezávidím tomu, kdo se dostane tady do tohohle toho skoupu, že musí zavádět ty specifické opatření. Není tam ta povinnost zavádět automatizovaný nástroj, jako jsou upload filtry, to se nám podařilo uhájit, že to tam není, že na to byl fakt obrovský tlak. A pokud
nejsou teda zakázány ty automatické nástroje, ale pokud jsou zavedeny, tak musí být zajištěn lidský dohled a pravidelný reporting fungování těchto nástrojů, což byla další věc, na kterou jsem vlastně tam tlačil, aby se to, aby tam bylo zakomponovaný. Nevztahuje, jsou tam výjimky, nevztahuje se to na výukový materiály, novinářský, umělecký a výzkumný účely. Zavádí to nějaký mechanismus teda stížnosti a revize toho příkazu. Znamená, že si můžete stěžovat teda, a požádat o jako revizi toho příkazu, když si myslíte, že to, že, jako, že to je špatně, že to jako nemá být odstraněné ten obsah, že to není jako teroristický obsah. Nicméně, tak jak to je tam naimplementovaný, tak se obávám, že v praxi to prostě jako nemusí vždycky dobře fungovat. No a plus teda jako každá jako legislativa, která vůbec k něčemu má být, tak musí obsahovat nějaké sankce, pokud není plněna a ty tam jsou do výše 4% obratu a tahle ta legislativa teda už je přes 2 roky účinná. Tak, má někdo nějaký tip, kolik v Unii je kompetentních autorit, který můžou vydávat ty příkazy na odstranění teroristického obsahu? Dobrý tip, ale špatný. Je to ano, přesně tak, je to podstatně víc než států a to je z toho důvodu, že každý stát má jako typicky teda aspoň jednu kompetentní autoritu, ale je jich víc než jedna typicky. Je jich 57, jsou k dispozici na stránkách Evropské komise, konkrétně teda sekce, jak se to řekne česky, generálního ředitelství Home Affairs, DG Home v bruselské hantýrce a v Česku jsou ty autority 3. A to je Policie České republiky, konkrétně teda Národní centrála proti terorismu, Ministerstvo vnitra a Český telekomunikační úřad. Co je na tom špatně? Český telekomunikační úřad ten tam rozhodně jako nemá co dělat, jak má vidět, co je kriminální a co ne. Z jejich hlediska je to prostě, jo. Ne, že Český telekomunikační úřad jako při nejmenším tam nemá co dělat, protože tohle je otázka jako trestního práva a když tak nějaký zločinnosti a na to oni nemají žádnou kompetenci. Ty to můžou maximálně vykonávat nějaký jako změny, když už. Ministerstvo vnitra je jako ta nejvyšší autorita, ale rozhodně by to mělo být spíš policie, která jako k tomuhle má největší kompetence a největší zkušenosti. Já v principu souhlasím tady s tímhletím komentářem přesně víc ještě než ten úřad, který pořád je teda jako úřad a má být nezávislý, tak jako největší problém vidím to ministerstvo. A není Česká republika teda jediná země, která má jako kompetentní autoritu ministerstvo, protože to je vlastně politický orgán a potom může vést k nějakým poměrně zásadním problémům. V Evropské unii je velkým strašákem Viktor Orbán, pochopitelně. A když se tato legislativa vyjednávala, tak jeden z největších argumentů, který jsme i jako používali, bylo, že prostě jako Viktor Orbán s touto legislativou může přikázat odstranit obsah v celé Unii. Prostě může. Řekne prostě jako, že jeho ministerstvo spravedlnosti je kompetentní orgán a tam si prostě dosadí nějakého pikolíka, který bude jako žádat odstranění obsahu v celém Unii a řekne prostě tak, tahle stránka je ekoterorismus, nebo je to prostě LGBT terorismus. Prostě jako vlastně mu v tom jako nic úplně zásadního nebrání, ty mechanismy na tu revizi jsou tam jako poměrně chabí. Tak, posuneme se dál. Tohle za mě byl teda příklad jako špatný legislativy. Teď si dáme teda jako příklad, která je za mě jako dobrá legislativa. A to je akt o digitálních trzích, na který jsem pracoval jako stínový zpravodaj za moji politickou skupinu. A tenhle ten obrázek tak jako trochu ukazuje vlastně, jako proč ta legislativa vznikla. Když se podíváte, tohle je teda z prvního kvartálu roku 2022, takže dneska ty čísla budou jiný. Jaká je tržní kapitalizace tady těchhletěch velkých gigantických firm, tak jako to jako leze do v češtině bilionu dolarů, v angličtině teda trilionu dolarů. Jo? Trillions of dollars. Kdy teda firma Apple tady na tomhle obrázku má, kdo to neví, jak mu přečtu, 2850 miliard dolarů tržní kapitalizaci. Um,
Pro porovnání s tím, tady je třeba HDP Francie 3450 miliard dolarů. No, proč je to problém? Jako samo o sobě jako není problém, že nějaká firma je velká. Problém je, pokud ty firmy zneužívají dominantního postavení na trhu, který jako takhle velký firmy rozhodně mají, jinak by nebyly takhle velký. A to se bohužel děje. Na to jsou případy a studie a jako je to velmi, velmi, velmi dobře zdokumentovaný. Proto vznikla tato legislativa, která jejíž cílem je, jsou teda férovější a konkurenčnější digitální trhy. V angličtině komise říká fair and more contestable digital markets. A vlastně doplňuje pravidla hospodářské soutěže. Nejsou to pravidla hospodářské soutěže, nemění to pravidla hospodářské soutěže, pravidla hospodářské soutěže pořád platí, pořád stejně, pořád se mají vynucovat, ale tohle je doplňuje. A doplňuje takovým způsobem, že zavádí povinnosti pro v angličtině takzvaný gatekeepers. Mně se strašně líbí termín žáby na prameni, protože to je přesně to, co oni na těch trzích dělají. Ty povinnosti vlastně mají vést k tomu, že se bude předcházet tomu zneužívání dominantního postavení na trhu. A ty žáby na prameni jsou ustanoveny Evropskou komisí podle kritérií, které jsou stanoveny v legislativě a musí provozovat nějaké konkrétní služby. Jako jsou například vyhledávače, obchody s aplikacemi, komunikační služby, četovací platformy a tak dále. Sociální sítě například. Tahle ta legislativa má takový jako složitý způsob, jakým se jako dochází k té účinnosti, protože nejdřív musí být ustanovený vlastně ty žáby na prameni, není to jako úplně jasný ze začátku, jako kdo to jako přesně je, je na to nějaký proces, ale začala vlastně účinkovat pro ty první žáby na prameni, které jsou ustanoveny od března 2024, respektive většina z těch povinností, některé povinnosti jako budou nabíhat ještě v budoucnosti. Tak. Kontrolní otázka, soudruzi. Kolik je ustanoveno žab na prameni? Dokáže si někdo tipnout? To je velmi blízko. 10, ano, tip byl 10, pardon. Pro stream. Je to míň. Další tip byl 15, ale on je to míň. Tohle to je přímo obrázek ze stránky Evropské komise, která jich tam celkem vylistovala 7, a to je Alphabet, neboli Google, Amazon, Apple, nově Booking, to je vlastně nejnovější gatekeeper, ByteDance, neboli TikTok, Meta, alias Facebook a Microsoft. A u toho vidíte vlastně i ty jména těch takzvaných core platform services, což jsou vlastně ty služby, na které se vztahují ty povinnosti. Tak. A o co tam jde? Co to je za povinnosti? Říkáte, co to je za povinnosti, že jo? Prostě proč mají mít nějaké povinnosti nějaké firmy, že jo? Ta legislativa vlastně, ten návrh té legislativy vznikl tak, že se sesbíraly ty případy toho porušování hospodářské soutěže nebo zneužívání dominantního postavení na trhu. A vlastně řeklo se, tak tady je nějaký celkem jako společný bod, který potom jako vede k tomu zneužívání toho dominantního postavení na trhu. To znamená, že když my odstraníme tu vstupní podmínku, tak vlastně jako potom bude mnohem náročnější to dominantní postavení na tom trhu zneužívat z hlediska tady těchto firem. To znamená taková jako velmi jednoduchá, jedna lehce pochopitelná, umožnit uživatelům odinstalovat předinstalované aplikace. Prostě zjistilo se, že ten podíl na tom trhu ty firmy často získávají tím, že prostě vám doručí nějakou technologii, jako je třeba telefon s operačním systémem, a oni vám neumožní odinstalovat aplikace, které tam jsou, a většina uživatelů prostě řekne, jo, že tak já tady mám aplikaci na tady prostě browser, jo, tak budu používat ten, že jo, proč bych si instaloval nějaký jiný. A proto, kromě toho, že tam jsou i povinnosti třeba nějakých jako umožnění výběru třeba browserů, tak současně vlastně jako ještě potřeba jako umožnit ten uživatelům, aby se to odinstalovali, že to prostě jako nechtějí, tu aplikaci. Těch povinností je teda mnohem víc samozřejmě. Některý z nich jsem tady vylistoval. To, na čem jsem se já velmi podílel, když jsem na té legislativě pracoval,
tak je umožnit třetí straně interoperovat v konkrétních situacích. To tam je popsané hnedka v několika různých povinnostech. Ta jedna povinnost, kterou já jsem tam navrhl a podařilo se mě protlačit vlastně celým tím legislativním procesem, tak je povinná interoperabilita četovacích platform. To znamená, že ti, kdo jsou gatekeepři a mají tyhle ty služby, jako třeba Meta má WhatsApp, tak bude muset umožnit, když například Matrix bude chtít se propojit s WhatsAppem, tak bude muset umožnit interoperabilitu. To znamená, že prostě stejně jak si zavoláte z Vodafonu na T-Mobile, tak si prostě napíšete jako z Matrixu na WhatsApp nebo obráceně. Zase ta logika zatím je jako celkem jasná a to je taková, že jestliže... Tohle to je zajímavý publikum, to by mě zajímalo, jak to tady dopadne. Kdo je na WhatsAppu? Kdo má účet na WhatsAppu? No, jako dopadlo to trošičku jako slabějc než běžné populace, řekněme, ale je to jasný. Jo? Prostě jako drtivá většina lidí je na WhatsAppu. Když se vám nelíbí něco na WhatsAppu, třeba jak zacházejí s vašima osobníma údajema, nebo prostě jako cokoliv, co potřebujete udělat pro to, abyste z toho WhatsAppu odešli na nějakou jinou platformu? Přemluvit všechny ostatní, aby to udělali taky. Přesně tak. Musíte přemluvit svoji babičku, dědečka, strýčka, obchodní partnery a vůbec jako všechny, s kterými komunikujete, protože jinak se prostě jako... Jinak s něma musím... A nebo s něma můžete přerušit teda ten komunikační styk. Jo. A tohle je jako úplně jasný balvan na tom trhu, který vlastně jako znemožňuje to, aby ten trh jako nějak rozumně fungoval. Takže tahle ta interoperabilita, stejně tak, jak mají prostě operátoři mobilních sítí povinnost, tak tahle ta povinnost prostě teďka bude platit pro četovací platformy. Já jsem teda navrhoval i pro sociální sítě, ale to už se mě nepodařilo, to bylo na zákonodárce příliš složitý, jejich největší argument byl, já nerozumím, co chcete. Ve skutečnosti odborníci se jako typicky shodují na tom, že to je teda jako jednodušší, než udělat teda interoperabilní end-to-end encrypted jako chat několika stran, jo. Můžu mít dotaz tady, mě ano. To mě zajímá, protože tady to se docela stírá, jo, třeba taková aplikace Telegram, všichni to bereme, že to je chatovací aplikace, ale ono to je vlastně sociální síť, jo, Telegram a Twitter nebo X je v podstatě to samý, jenom ten Telegram, jako ta primární funkce je víc jako chat jedna na jednoho a Twitter je víc takový ty veřejný SMSky. Ale obě umějí obě dvě funkce a využívají se vlastně obě. A teďka jako jestli X, respektive Twitter je sociální síť, tak a Telegram je chatovací aplikace, tak jako kdo tohle to určí? To je docela zajímavá myšlenka. No, odpověď je jednoduchá, určí to Evropská komise. A samozřejmě, že na to existuje nějaký proces, během kterého je dialog mezi těma dvěma stranama, ale já si jako velmi dobře umím představit, že třeba jako Twitter bude jako a ty soukromé zprávy budou jako hodnoceny, jako že to vlastně jako je chatovací platforma. Twitter ale není teda mezi žábama na prameni, takže jako se jich to netýká. Zatím. Uvidíme, kam to Elon Musk dotáhne. Tak, no. Díky. Já bych měla ještě zpětně otázku k těm datům, protože ty data jsou docela jako hodně ceněná komunita. Aha. A chtěla bych se zeptat, že jak moc je to okolo těch dat naplňovaný, jestli spíš jako, co jsem tak slyšela, ty firmy se nebudou snažit spíš poskytovat co nejvíc nepoužitelný ty data. A teďka se bavíte o který, tady některý z těch konkrétních... Jo, ten druhý bod ze zhora. Druhý. Jo. Děkuju. Je to trošku jako brzo na to tuhle tu otázku odpovědět, protože ta účinnost vlastně toho je od března a komise jako je ve stavu, kdy vlastně jako tam vzniká tým lidí, který to má řešit. A myslím si, že jako v tuhle tu chvíli vlastně jako oni ještě nemají v tuhle tu chvíli vůbec analyzovaný, jestli teda jako se to děje nebo jestli je to nějakým způsobem jako tam dochází k nějakému podvádění. Nicméně ten, jako to příjemné na této legislativě je to, že těch firm je jako fakt hrstka. To znamená, že vlastně jako zaměřit se jako hloubkově na to, jestli jako skutečně jsou férově naplňovány ty pravidla, jako řádově jednodušší, než když vám do toho skoupu ty legislativy prostě jako spadají tisíce, desetitisíce firm.
Plus teda, to se k tomu dostanu za chvíli, tam jsou drakonické pokuty, takže jako uvidíme, jak se to jako vyvine, ale podle mě jako příliš brzo na to tuhle otázku vlastně odpovědět. Tak tam je další dotaz a já se obávám, že musíme jako trošku taky se posunout dál, tak když tak potom na konci, protože jinak to nestihnem. Tak. Umožnit uživatelům instalovat aplikace z jiných zdrojů. Ježiš, to jsem si vyslechl na sociálních sítích, jak likviduju bezpečnost Apple. Inu, existuje zvrhlá teorie, že když výrobce operačního systému má pod kontrolou, z jakých zdrojů uživatelé instalují aplikace a uživatelé nemůžou nainstalovat aplikace z jiných zdrojů, že to je nějaký jakože bezpečnější. Já nejsem zastáncem této teorie, to jsem asi už vyjadřil tím adjektivem zvrhlá. Proč? No, protože ve skutečnosti jako nikdo nebrání tomu, aby tam jako přednastaveno bylo to, že jako lze instalovat jako pouze z toho jednoho zdroje a uživatel musí nějakým svým jako krokem, který bude jako velmi vědomý, změnit tady tohleto nastavení, aby mohl instalovat ty aplikace odinut. Naopak zrovna tohle je jako naprosto klíčová záležitost, protože a to by bylo teda na přednášku zvlášť, firma Apple vlastně vybírá 30% jako poplatek z App Store, kterýmu se vlastně jako nedá vyhnout. A to je z mýho pohledu naprosto jako jasný zneužití dominantního postavení na trhu, což tak nějak jako reflektuje i předběžný vyjádření Evropské komise k případu Spotify versus Apple. Tak. A další věc, za kterou jsem dostal pěknou čočku na sociálních sítích, tak je to, že žáby na pramení nesmějí při určování pořadí ve výsledcích vyhledávání upřednostňovat svoje služby před službami třetích stran. A je mi dáváno za vinu, že z vyhledávání na Google zmizely Google Maps. No, ve skutečnosti vlastně podle mého názoru je to krásná demonstrace toho, že tyhle ty firmy, které mají to dominantní postavení na trhu, tak nikdy neváhají to dominantní postavení zneužít. Protože ve chvíli, kdy tahle ta povinnost na ně jako byla daná, tak oni velmi jednoduše, jak si firma Google, která má zcela jistě řadu velmi talentovaných lidí a inženýrů ve svých řadách, tak určitě mohla jako velmi jednoduše naprogramovat to, že si uživatelé vyberou vlastně, jako který mapy chtějí používat. Nebyla by tam žádná preference jejich vlastních map a ta uživatelská přívětivost tam mohla být úplně stejná. Nicméně firma Google nebo Alphabet se rozhodla, že prostě tu službu skriplí a že vlastně odstraní ten proklik na Google Maps, což jaksi bylo následováno přesně tím účinkem, který si myslím, že tam jako byl přesně chtěný, a to je ten, že prostě uživatelé se začnou bouřit, že ta zlá Evropská unie jim likviduje ty úžasné služby od těch žab na prameni, které oni využívají a jsou na nich velmi rádi závislí. Pardon, to je asi stejný případ s těma cookie lištama, ne? Tam v podstatě ta Evropská unie říká něco jiného, než co říká Google, a Google víceméně vynucuje prostřednictvím svého reklamního systému, že všichni musí mít tu cookie lištu debilní, kterou bude všechny weby, ne? Krátká vsuvka na cookie bannery a cookie dialogy a cookie lišty a tyhle ty hrůzy, které nám otravujou naše pobývání na webu. Ve skutečnosti podle mě ta legislativa je fakt špatná. A to z toho důvodu, a to se netýká teda aktu digitálních trzích, a to z toho důvodu, že vlastně jako předpokládám tu user experience skutečně takovou, že prostě jako vy přijdete jako na ten web a oni vám jako dají vybrat, jestli jako chcete být šmírovaný nebo ne. Samozřejmě ten, kdo ty stránky dělá, tak si může říct, OK, tak já ty uživatelé nechci šmírovat, pak jim nemusí vůbec jako dávat vybrat. To je jako logický. Současně pokud ty data sbírat chce, tak se nějak zeptat musí. No a teďka samozřejmě může se zeptat nějakým jako inteligentním způsobem, kdy prostě jednou kliknete a jdete dál. Nebo vlastně to, že vy chcete odmítnout to šmírování, tak je pro vás tak neuvěřitelně jako náročný, že radši kliknete na to jako povolit všechno a třeba mě vlezte do kuchyně, do ložnice a kamkoliv, a hlavně mě s tím už jako neotravujte, což je zase, a to o tom se budeme bavit později, což je něco, co je vlastně takový jako manipulativní design té aplikace. Ale proč je ta legislativa špatná? Ta legislativa je špatná proto, že vy už dneska máte možnost jít do nastavení svého browseru, tam kliknout na Do Not Track,
A kdyby byla legislativa, kterou teda já jsem prosazoval, ale bohužel jako konzervativci byli proti, která říká, snažil jsem se to prosadit do aktu o digitálních službách, která říká, no provozovatele webu prostě jako musí respektovat to, co si uživatel nastaví v nastavení browseru jako do not track, tak tenhle ten problém jako zmizí. Ale prostě to se nepodařilo prosadit. Tak. Dobrý, jdeme dál. Finanční sankce, gigantický. Naprosto gigantický, až do výše 10% celosvětového ročního obratu té firmy, anebo až do 20% při opakovaném porušení. To asi jako pro firmu Apple tohle, jako, to jsou jako gigantické peníze. Že? Takže vlastně se není čemu divit, že ty firmy vlastně jako dělají všechno pro to, aby ta legislativa byla vnímaná jako extrémně negativní. Přitom vlastně jako z pohledu uživatelů je jako velmi pozitivní. Tak, já musím trošku zrychlit. Akt o digitálních službách, víceméně, tohleto asi legislativu znáte vy všichni nejvíc, myslím, ta byla nejvíc jako diskutovaná v médiích, tak to projdu fakt jenom rychle. Aktualizace, je to vlastně aktualizace 20 let starých pravidel, které byly ve směrnici o elektronickém obchodu, e-commerce directive. Ta aktualizace byla jako celku logická, protože v té době, v roce 2000, když to vznikalo, tak vlastně nebyly ani sociální sítě. Vedlo to k několika soudním sporům, které potom ustanovily nějaké judikáty, vlastně jako která služba patří do které kategorie služeb té e-commerce directive. Bylo to docela nepříjemné a vlastně tohleto jako je jako logický krok. Velkou část toho je taková v úzovkách harmonizace a v úzovkách říkám kvůli tomu, že to není mezi členskýma zeměma, tak jak se používá vlastně v té bruselské hantýrce, ale spíš jako mezi platforma odstraňování nelegálního obsahu. Ten problém jako vždycky byl ten, že na jednu stranu máte jako zcela jako legální obsah, který vám jako někdo odstraňuje a vy nemáte možnost se bránit, na druhou stranu máte ostentativně nelegální obsah, který jako na těch platformách zůstává a tady vlastně to zavádí nějaký princip, který se říká notice and action plus nějaký mechanismus nějaký obrany, když vám někdo odstraní obsah, který je legální. Ve skutečnosti to tam je jako provedený docela dobře, podle mě. Co tam je naprosto zásadní, je to, že to zavádí kategorii velmi velkých platform, very large online platforms, a velmi velkých vyhledávačů, very large online search engines, což je víc než 45 milionů uživatelů v Evropské unii, čili ta logika zatím je, že to víc než 10% obyvatel Evropské unie, tak se považujete za very large. Je to podle mě jako krok velmi správným směrem, že si myslím, že legislativa by měla být asymetrická, když jako si vzpomenete na ten graf, co jsem ukazoval na začátku s tou tržní kapitalizací, prostě nemůžou podle mě platit stejné pravidla pro Apple a nějakou jako garážovou firmu o 10 lidech, protože buď ty pravidla budou moc volný, abyste tu garážovou firmu o 10 lidech nezabili ještě předtím, než začne, a současně teda jako ten Apple bude jako zneužívat úplně všechno, co, jako co může, anebo budou teda jako striktní a tu firmu zabijete, tu malou, jo, a pro Apple to třeba jako nějak bude fungovat. A to prostě jako takhle není možný. Tak, a zase kontrolní dotaz. Kolik si myslíte, že je v Evropské unii ustanoveno těch VLOPS a VLOSES? Tak tady je typ 100. 10. A ve skutečnosti je to něco mezi. 20. Jejich 20, jsou to tyhle ty všechny. Tam poznáte AliExpress, Amazon, Apple, taková klasika, že jo, Google Booking, Pinterest, TikTok, Twitter, Zalando, Wikimedia. Některé ty firmy teda musím říct, že jsem snad nikdy neslyšel. Tak, ale jich málo, je jich prostě 20. No a teďka, co nás čeká dalšího? Určitě se bude implementovat ta přijatá legislativa. I tu jako prošli jsme 3 jako letem světem. Na začátku jste viděli výpis prostě nějaký, na který jsem pracoval, jich vlastně jako mnohem víc. A tohle se musí implementovat. Tato legislativa se musí implementovat a to jako jedna Evropská komise vlastně musí nastafovat na to, aby mohli dělat enforcement. Členský země musí na těch úřadech, který ten enforcement budou dělat, taky jako nastafovat.
a současně je potřeba, aby komise vydala nějaký implementační akty, které jako specifikují dál tu legislativu. Ten proces je vlastně jako strašně složitý. Tohle to všechno se bude dít. To, jestli to DMA třeba, ten akt o digitálních trzích, což je podle mě naprosto zásadní, klíčová a velmi důležitá legislativa, bude úspěch nebo neúspěch, bude do velké míry záviset na tom, jak bude Evropská komise schopna tu legislativu vynucovat. Taky to může být jako velký fail, protože prostě se na to vykašle. Uvidíme. Hodně se diskutuje poskytnutí kapacity evropských superpočítačů pro etické a odpovědné startupy v oblasti umělé inteligence. Dělá se revize GDPR, tak, teď jsme se dostali k něčemu zajímavým, akt o digitální spravedlnosti. Digital Fairness Act, kdo o tom slyšel? Nikdo, super, tak jsem vám řekl něco novýho, dostaneme se k tomu za chvíli. Boj s dezinformacemi to asi nikoho nepřekvapí, to je prostě téma, který se řeší už dlouho, uvidíme, co v těch následujících 5 letech se s tím stane nebo nestane. Dokončení Child Sexual Abuse Regulation, neboli v té podobě, v které to navrhla komise, jak my říkáme, chat control. Jaký je stav? Stav je takový, že v Evropském parlamentu se nám podařilo pod teda jako příšerným boji vlastně tu legislativu úplně jako obrátit a otočit, zlikvidovat všechny ty chat kontrolovací ustanovení a změnit to na legislativu, která vlastně má zjednodušovat přístup orgánům činným v trestním řízení k konkrétním případům podezření sexuálního zneužívání dětí, což je za mě vlastně jako nakonec jako pozitivní legislativa. Já jsem pro tady tu formu zvedl ruku. V členské země pořád jako trvají na tom, že teda tam má být ten chat control, nicméně se na tom nemůžou dohodnout, takže je to v tuhle chvíli zablokovaný. Možná, já nevím, některé z vás možná překvapí, jakým způsobem to jako funguje v realitě. Ono se jako na té radě Evropské unie, kde se scházejí ty ministři, jako hlasuje mnohem jako méně často, než jako jak to vypadá, protože oni si prostě jako dopředu zjistí, jaké jsou pozice těch jednotlivých členských států. A ve chvíli, kdy jim to jako nevychází, že udělají tu kvalifikovanou většinu, což je alespoň 65% států reprezentující 55% občanů Evropské unie, tak prostě oni to jako odložejí a nedají to vůbec na tu agendu. Jo? Čímž jako předejdou tomu, aby teda jako tam došlo jako k failu na té radě. Což je ten stav, kterým to prostě teďka je. To, že se jakože průběžně jsou v členských zemích, protože jsme v demokracii jako volby a mění se ty vlády a můžou se měnit ty pozice, to je jako celkem jasný. Taková legislativa Women on Boards byla zablokovaná snad 10 let nebo takovou nějakou jako dobu, poměrně dlouho, prostě v Německu se vyměnila vláda a najednou prostě jako legislativa byla odblokovaná a byla schválena. Takže tady jako co se bude dít, samozřejmě jako uvidíme a bude to záležet na tom, jako co občané budou volit ve volbách. Co nás pravděpodobně nečeká? Pravidla pro používání nebo dokonce zákaz používání spyware. Za mě jako používání spyware bych jako vládama bych jako úplně zakázal, protože to jako není vůbec k ničemu dobrý. V soudním takovýhle fouzovká důkazy v soudním řízení ani nemůžete použít. Takže jako tohle to je moje pozice, nicméně jako nějaká kompromisní pozice, pravidla, jako nastavit nějaký pravidla, jak to používat s nějakýma pojistkama. Na to by se v Evropském parlamentu jako našla i většina, respektive to už jako víme, to jsme si nějak otestovali, teďka nevím, v novém funkčním období a v tom minulém určitě. Nicméně jako Evropská komise jako striktně teda odmítá nějakou takovou legislativu předložit, takže to asi jako nás vůbec nečeká. Zavedení nějakého práva na šifrování, co jsme se snažili prosadit v aktu digitálních službách, to nás asi taky jako nečeká. Tady máme ty cookies, které jsme diskutovali, tak to nás pravděpodobně taky nečeká. Jakýkoliv posílení digitálních práv si myslím, že není jako na místě. Vlastně to minulý funkční období bylo celkem takový specifický v tom, že bylo jako z velké části pozitivní. Jako aspoň teda z mýho pohledu, jako piráta, tak prostě vždycky to celý bylo jako damage control, kdy prostě jsem říkal, Ježíš Maria, co to tam jako zase navrhli. A teď je to potřeba nějak jako prostě ukočírat, aby z toho nebyl jako úplný průšvih. Tohleto funkční období, které teďka proběhlo v posledních 5 letech, tak vlastně jako z velké části bylo pozitivní překvapení, kdy prostě jsme najednou měli na stole akt o digitálních trzích a místo toho, abych si říkal, tak co to je za hrůzu, pojďme to nějak co nejvíc jako zlikvidovat, tak jsem si řekl, to je ale hezký, co tam přidáme.
Takže to, jako to byla velká výjimka a teďka jsme prostě zpátky v tom stavu, jako v kterým to bylo předtím. Že prostě budeme se pravděpodobně snažit jako likvidovat ty jako hrůzy, které velmi často z toho budou padat. Co je pozitivní, že podle teda mých zdrojů z Evropské komise to vypadá, že poplatky takzvaný fair share, které měly nasměrovat peníze od poskytovatelů obsahu, jako já nevím, Netflix a Facebook a podobně, směrem k telku, tak bylo jako velké dítě komisaře Thierry Bretona, který se jako asi nebude konat, protože Thierry Breton už komisař nebude. Ten důvod, proč si myslím, že to je špatný, že by to vedlo k likvidaci síťové neutrality a celkem jako v komunitě ochranců digitálních práv, se na tom shodujeme. Tak, a teď, nakonec ještě ten akt o digitální spravedlnosti je budoucí návrh Evropské komise, má to mít na starosti budoucí komisař pro demokracii, spravedlnost a právní stát. Je tam navržený Michael McGrath z Irska. Má řešit neetické techniky a komerční praktiky v souvislosti s klamnými vzory, což do toho můžeme jako počítat jako třeba ty jako cookies, co jsme se tady říkali, influencer marketing na sociálních sítích, návykový design digitálních produktů a profilování online. Což jako může znít dobře i špatně, záleží, co se jako do té legislativy napíše. Takže velmi pravděpodobně to bude jako dost jako mixed bag. Tak, teďka, ještě se na chvíli vrátím k té tržní kapitalizaci. Tady jsme si řekli Apple, kolik to bylo, 2850 miliard amerických dolarů tržní kapitalizace první čtvrtletí 22. První čtvrtletí 20 je 1113 miliard. Takže tady vidíte nárůst 2,5krát, když to srovnáte s nárůstem buď HDP Francie, anebo indexu CAC 40, což je index 40 velkých francouzských firm, tak tam je to asi jako nárůst jako 1,5. Můžu jenom jednu věc. Hmm. To srovnání toho hrubého domácího produktu a té tržní kapitalizace, to jako není zrovna úplně rozumný způsob, jak to srovnávat. Protože tržní kapitalizace je vlastně o tom, jaký má trh náladu a jak se dívá na tu danou firmu. Když to hrubý domácí produkt je o tom, kolik ta ekonomika jakoby vygeneruje. Daleko lepší by to bylo srovnávat třeba s revenue. I to by bylo takový pochybný, ale bylo by to aspoň trošku bližší realitě jako než tohle. Jo, takhle to vypadá, že to je ohromný, ale ve skutečnosti to je jenom spíš o tom, jaký má trh důvěru v tu danou firmu nebo tu značku. To je na jednu stranu sice pravda, na druhou stranu jakoby ty market share jako tam jako jsou celkem jasný. A takhle to srovnání tam je, a proč tam třeba ten index CAC 40 je prostě jako vnímání nějakého jako obecného jakoby prostředí, v kterým žijeme. Já neříkám, že to jsou jako přesně čísla, které jako je potřeba vzít a takhle jako porovnat, a když to bude o desetinu jako jinak, tak prostě to je blbý, ale pro nějaký jako obecný jako pocit si myslím, že to jako fungovat může. Já bych to třeba spíš srovnával se státníma rozpočtama, když už to je realita lepší, jako třeba revenue těch firm a státní rozpočet, to už by tak jako bylo rozumnější srovnání. Tohle je takový jako jabka s hruškama trošku. Jo, příště tam dám státní rozpočty. Tak, teďka, blížíme se do úplného závěru. Problém s krysami, co to je? Tak to je přirovnání použitý Cory Doctorowem. Kdo zná Coryho Doctorowa? Výborně, docela dost lidí. Čtvrtina, možná publika. Cory Doctorow je vlastně původně programátor, který se ale hlavně živí psaním science fiction povídek, který velmi doporučuji, jsou fakt dobrý. Digitální aktivista a vlastně jako special advisor v organizaci EFF, Electronic Frontier Foundation, kterou možná znáte. A Cory Doctorow říká, já jsem si to tady vypučil, tady tohleto přirovnání, že před 40 lety jsme neměli problém s krysami. Jenže dneska, když jdeme spát, tak ty krysy žerou naše obličeje v noci. A proč se to stalo? A to se stalo proto, že když jsme před těma 40 lety neměli ten problém s těma krysama, tak neoliberální politika vlastně jako začala praktikovat teorii, že monopoly jsou vlastně jako efektivní a přestali vynucovat pravidla hospodářské soutěže. A proto máme teďka takhle gigantické firmy, protože prostě třeba ve Spojených státech, kde je to jako velmi relevantní, tak jako sice jsou antimonopolní zákony, jsou tam jako zákony na ochranu hospodářské soutěže, ale
vlastně pokud ty zákony nevynucujete, tak jsou jako úplně k ničemu. A to byl přesně ten stav. A on to přirovnává k tomu, že prostě tak jak při 40 lety jsme neměli problém s krysama, tak jsme přestali používat jet na krysy. No a mezi tím teda nám ty krysy skoupily továrny na jet, zastavili výrobu a dneska žerou ty naše obličeje. Což prostě vlastně je podle mě jako celkem jako dobrý přirovnání, kdy jako ve chvíli, kdy máte jako gigantické firmy, které vydávají gigantické peníze na lobbying a jsou schopni jako těm zákonodárcům vysvětlit, že oni jsou vlastně strašně skvělí a strašně efektivní a oni chrání ty uživatele a že je potřeba teda vlastně jako chránit ty firmy, protože to potom chrání tu společnost a ty zákonodárci jim to na to jako velmi jednoduše skočejí, tak je to fakt gigantický problém. Proto já mluvím často tady o těchto těch různých regulatorních přístupech, kdy buď můžete se snažit teda udělat tou legislativou ty platformy lepšími. Vy prostě jako řeknete, no ale ten Facebook, tam je na něm špatný jako tohle a tamto, a tak my uděláme legislativu, která prostě tomu Facebooku jako tady něco nakáže nebo zakáže nebo tak. A ono pak to bude jako dobrá platforma a pak to bude skvělý pro celou společnost. A nebo si můžete říct, uděláme ty platformy méně významnými. Prostě místo toho, abych jsme zabetonovali jejich pozici, tak umožníme těm uživatelům tu platformu prostě jednoduše vyměnit. Tím jako přestanou být tak významnými a pokud jako uděláme tenhle ten přístup, tak vlastně tak jako nemusíme řešit, jako co je jako správný a co je špatný, ale ty uživatelé si to jako vyřeší sami. Ale na tohle potřebujete taky legislativu. To se prostě samo nestane, to jsme si ukázali v tom aktu o digitálních trzích. A druhá věc, která je velmi důležitá, je to, že samozřejmě tyhle korporace vždycky budou říkat, že jako regulace je špatná. Ale ona je dobrá regulace a ona je špatná regulace. Příkladem špatné regulace je třeba chat control. Příkladem dobré regulace je třeba akt o digitálních trzích. A tohle tady je ten důvod, proč já si myslím, že technologie dneska jsou podregulované, protože prostě jako umožňují těmhletěm gigantickým firmám, aby si jako monopolizovali ten trh, aby zneužívali dominantní postavení na trhu, aby z jednoho trhu přelejvali se jako do druhého, tam získávali další dominantní postavení a takhle vlastně jako vyžrali prakticky jako úplně jako celou tu ekonomiku, což je přesně to, co se nám dneska děje. Takže já se zeptám ještě jednou. Uvidíme, jestli jsem někoho přesvědčil. Kdo si myslí, že digitální technologie jsou v Evropě přeregulované? A kdo si myslí, že jsou podregulované? Tak podle mě to je půl na půl, takže se to částečně podařilo. Díky. Já myslím, že bychom mohli ještě jeden, dva krátké dotazy, sice trošku přetahujeme. Tak. Dobré ráno, já bych měl jeden dotaz na takový nešvar, který se v Evropě rozmáhá, a tomu se říká pay or OK, kdy je vlastně za mě obcházeno GDPR tím, že člověk sice dostane svobodné rozhodnutí, ale za odmítnutí je požadována poměrně jako netržní přemrštěná částka, tak jak jestli má třeba smysl proti tomuto bojovat skrz Úřad pro ochranu osobních údajů, nebo je to v podstatě neřešitelný problém? Super otázka, úplně skvělá. Je to jako, dneska to vidíme prostě i jako na českých zpravodajských webech a jako rozmáhá se to strašně moc tohleto. Já jsem to jako nestudoval, já jsem to nestudoval úplně jako z pohledu GDPR do detailu, takže nedokážu jakoby odpovědět to, že když zadáte dotaz na Úřad pro ochranu osobních údajů, jestli nám jako, jestli ta odpověď bude jako negativní nebo pozitivní. Jo. Ale rozhodně jako souhlasím s tím, že tahle ta praktika je vlastně jako strašně nebezpečná, protože vlastně úplně obchází, absolutně jako úplně obchází tu ochranu osobních údajů, protože vy nakonec prostě kliknete na to OK, protože ten článek prostě chcete přečíst. Evropská komise rozhodla, že podle aktu digitálních službách ty, kteří jsou ty very large online platforms, jako je třeba Facebook, tak pokud to dělají, tak je to nelegální. Ale z pohledu GDPR se obávám, že to ještě nikdo neskoumal. A myslím si, že to je jeden z nejdůležitějších inputů do právě ty revize GDPR. Protože jako pokud vlastně legislativa jako umožňuje to, že se takhle jednoduše obejde, tak je s prominutím k ničemu. Ano. Tu platbu, takže potom, kdyby si to všichni dali za paywall, tak ten trh to zreguluje, takže ten poplatek bude úplně někde jinde, než to, co si ty platformy aktuálně žádají.
Ano. Tak, ještě nějaký dotaz? Jo, k té přeregulovanosti. Já bych se chtěl zeptat, co jste říkal na report od Maria Draghiho, právě o soutěži konkurenceschopnosti Evropské unie, jo. Kde on poměrně jako docela dobře dokazuje, že jsme přeregulovaní, a nejenom na té evropské úrovni, ale na úrovni jednotlivých států. A že v důsledku toho nejsme schopni konkurovat vlastně v ničem už. Že nejenom, že jsou přísní pravidla ve všech ekonomických oborech na úrovni Evropy, ale že každý členský stát si je ještě vylepšuje navíc, aby si je jako zharmonizoval s vlastní legislativou a ještě se tam přidávají další ty implementace. A což ve výsledku znamená, že nejenom, že to není zharmonizovaný, ale že podnikatel tady, když chce něco začít dělat, tak to má těžší, než kdyby to začal dělat v Americe nebo v Číně, takže to nenechává být. A že to je tam ještě další taková zajímavá věc, že my to často řešíme tím, že jim pak posíláme peníze těm podnikatelům. Ale aby ty peníze dostali, musí splnit ještě další tvrdší podmínky, což nevyrovnává vůbec ten původní problém. Jo. Mario Draghi, bývalý italský premiér, je velmi zkušený politik a napsal naprosto skvělou zprávu, která jako má takovou unikátní vlastnost, nebo nevím, jestli unikátní, ale má takovou jako zajímavou vlastnost. A to je to, že podle toho, kdo si ji přečte, kdo tam jako chce jako co vidět, tak to tam jako uvidí. A všichni s ním budou souhlasit vlastně. Protože jako jestliže někdo je jako odpůrce regulace, tak se tam přečte, jo, jako jsme strašně přeregulovaní. Jestliže někdo jako chce jako víc harmonizovat Evropské unii, tak se tam přečte, jo, prostě je to strašně fragmentovaný a kvůli tomu prostě jako ve Spojených státech je to vlastně mnohem jednodušší. Jestliže někdo je jako příznivce Green Dealu, tak se tam přečte, no jo, jako nedostatečně prostě procházíme tou ekonomickou transformací a to nás jako likvidují ty ostatní, kteří to dělají, jo, jako třeba Čína. A kdo si chce jako přečíst, že prostě jako máme drahé energie, tak se tam přečte, že máme drahé energie a řekne, no, to jsou ty emisní povolenky. Jo, takže jako je potřeba trošičku tuto jako zprávu tak nějak jako vnímat jako v tomhletom kontextu. A já, jako jak říkám, vlastně s tou zprávou jako nelze vlastně jako nesouhlasit. Jo. Ale teďka je důležitý, si jako pohled, to je jako ryze politická otázka. Jo. Který z těch aspektů jsou ty jako víc důležitý a který jsou ty méně důležitý? Je to tím, jako, že je nějaká obecná přeregulovanost, what is even mean, tak si pojďme jako podívat na ty jednotlivé jako balvany, které ta legislativa jako vytváří. A já neříkám, že neexistují. Jako zcela jistě existují, prostě byrokratický, kde jaký jako nesmysly, prostě existují všude, v každém zřízení. A pojďme jako likvidovat. To je jako naprosto v pořádku, ale pak tam je ještě jako další část a to je právě třeba ta, že právě kvůli jako neexistenci těch legislativních rámců jsme jako v Evropě tak strašně fragmentovaní, že jako odstartovat biznis ve Spojených státech je vlastně jako mnohem jednodušší. Kapitálové trhy v Evropě, to je prostě totální katastrofa. Jo. A je to ano, a teď můžete říct ano, je to kvůli byrokratickým překážkám. Ano, je to kvůli byrokratickým překážkám, ale co jsou ty byrokratické překážky, že nemáme prostě harmonizaci, jo? Že prostě ty kapitálové trhy jsou roztříštěny po Evropě. Tolik bych asi k tomu řekl nějaký obecný rovině. Tak já děkuju Marcelovi. Kdo, předpokládám, že tady ještě budeš. Jo. A takže kdo si chce o tom povykládat, tak určitě bude mít prostor tady ve foyer a my se budeme muset vrhnout na další přednášku v programu. Takže tak. Díky. Já děkuju.